Dost často se na různých forech a stránkách o nožích a vůbec o pobytu v přírodě objevují KPZky, jak je známe ze skauta krabičky poslední záchrany. Já nosím takovou trochu možná malinko netradiční, nosím to už asi 16 let, je to kapsička, která byla u nějakého ruksaku a mám v tom KPZku tu klasickou, dá se říct, v krabice nějaké, prostě já to mám v kovový krabice, ale mám k tomu přidruženo ještě něco jiného, protože považuji za velice důležitý, když by se už se mnou něco stalo někde venku, možnost rozdělat oheň. Ono jako když v zimě může být nehoda, nebohu jaká, je příjemný, když už nenutný si ten oheň třeba rozdělat. Takže já jako součást KPZky nosím takový ohnivou kapsičku, tomu říkám, kde mám věci na podpal ohně. Mám tady klasicky fire steel, dobrá věc, každý zná jistě, ale je k tomu potřeba obou rukou. Já si myslím, že když by se stala nějaká nehoda a byla vyřazena z provozu jedna ruka a je to sice třeba trošku z oblasti fantazie, ale může se to stát, tak je lepší mít sebou něco, čím zapálím oheň jednou rukou, a to já beru zapalovač plynový, protože je proč plynový. Je tam vidět, kolik je tam toho plynu. Ten kamínek většinou je na programové nebo má dimenzi na celou tu náplň, takže málo kdy se stane, že by vypověděl poslušnost. A benzínový zapalovač je dobrá věc, je to dobrá frajeřina, celkem mám ho taky, mám Zippo. Ale už se mi kolikrát stalo, že když jsem potřeboval, tak najednou po pár škrtnutích byl prostě prázdný, nebyl v něm benzín. Někdy se stane, že i ten kamínek docela rychle ubývá, takže já radši nosím teda zapalovač plynový. Není jediný, mám vevnitř té KPZC ještě jeden a někdy občas po kapsách, takže to je taková věc. Poslední roky zapaluju oheň, nebo snažím se zapalovat oheň Firesteelem, protože mám na to třeba čas, ale kdyby mi šla tíseň časová nějaká, nebo prostě bych potřeboval to zapálit z nějakého důvodu, třeba tu jednou ruku, jak jsem říkal, tak použiju ten zapalovač. Pochopitelně lampony a něco, co chytá a hoří, když to není zrovna ekologický, a to je guma. Ekologie je hezká věc, ale kdyby mi šlo potom o zdraví nebo o život, nebo prostě potřeboval jsem s jistotou zapálit ten oheň, použiju to, protože tam každá sranda drahá. To samé třeba tady tu hejlích, to jsou takové věci, které hoří celkem deseří s jistotou. Takže to nosím jako součást KPZky, protože jak říkám, oheň preferuju z důvodu udržení tepelného komfortu. Nemusí to být jenom v zimě, ono když spadnete do vody někde v létě a měli byste někde přenocovat, nebo tak je příjemný ten oheň mít. Takže to je takový balíček jako ohnivý, který nosím sebou pořád jako součástí KPZky. Celou tu taštičku nosím na takový šňůře, mám to většinou baťohu, ale díky té šňůře se to dá dát na krk, dá se to dát tady na opasek, dá se to dát na řemeny zvenku na batoh třeba, takže to má víc takového použití. Vevnitř teda nosím tu klasickou, nebo no, dá se říct klasickou, kovovou krabičku, je to nějaká krabička od tabáku. A ještě mám tady takové dvě kapsy. Tady nosím věc, kterou já poměrně často používám, ačkoliv jsem vyznavač piva. A jak se říká, kdo vitamin B má v sobě, tak na to nejdou klušťat. A na mě teda jdou i přes to pivo a přes pivarský kvasnice. Takže nosím tady tu soupravičku na vytahování klišťat, kterou používám dost často v letě. A tady mám takovou kapsičku, kde mám peníze vždycky. Teď to mám jenom drobný. Dneska mi posloužila jako KPZka, protože jsem si vzal na poště balík a vzal jsem si peníze tady z toho. Většinou tam tak mívám, já nevím, 400. Tady ta krabička je klasická, obsahuje věci, které já jsem v životě potřeboval, nebo spíš neobsahuje věci, které jsem nikdy v životě nepotřeboval, i když možná se někdo bude divit, že tam nemám věci, které tam spousta lidí nosí, nebo většina lidí nosí. Zvenku jsem zvolil červenou barvu, aby byla na upoutání poměrně snadno nalezená. Třeba tady z té druhé strany mám nalepenou tapetu zrcadlovou, už je ošahaná, ošoupaná, takže klidně se dá vyměnit, není to žádný problém, je to tam nalepený. Může to sloužit jako signální zrcátko, může to sloužit na
třeba když jsem holím nebo tak nenosím zrcátko sebou, je to zbytečný. Já si dá posoužit takováhle ta tapeta. Mám to zabalený, teda zalepený páskou důvodu, nedá se říct vloženě asi vodotěsnosti, ale aby tam nešlo vlhko a drží to líp pohromadě. Tu pásku můžu kdykoliv nahradit, když to rozebírám. Je to klasická izolepa, elektrikářská. Tak v té krabice mám pár věcí, jak říkám, které bych mohl potřebovat. Ještě z vrchu mám tady adresu a takový důležitý číslo telefonní domů, protože vyplatilo se mi to, protože byl mi ukradený ruksak, kde byla ta krabička a policie našla tu krabičku a díky tomu mě vypátrali a ruksak mi vrátili. Tady nosím nahoře igelitový sáček, nevím, prostě když bych potřeboval něco opravdu vodotěsně na chvíli zabalit, dá se to použít. Další věc, kterou tam mám, je klasika, prezervativ a nějaký náplasti na drobnější poranění, na odřeniny třeba na patě. Prezervativ se dá použít, to už každý ví, na nabírání vody třeba, musí se použít, ale k tomu ponožka většinou, aby se neprotrh. Dá se použít i jako třeba rukavice ochranné na proti infekci, nebo když by se dělal nějakou věcí, kterou by se člověk nechtěl dotýkat. Další věc, kterou tam mám, kterou jsem potřeboval párkrát v životě, je šití. Šití prostě, kde jsou základní věci, hrubý nitě, větší jehla, nezbytečně nějakých barev, mám tady dvě, tři, je to spíš kvůli tomu, že jsou to silní nitě, režní nitě, větší knoflíky, větší bezpečnostní špendlíky, nějaká gumička a guma třeba do spodního prádla, nebo třeba je to guma, která se dává do prádla. Mám tady věc, kterou jsem hodněkrát použil a kterou jsem půjčoval lidem, a sice víčko, protože nosím plastové lahve, petky takzvané, a víčko často se stalo třeba, když jsme byli někde díl, že někdo ho ztratil nebo se nějak poškodilo, takže neškodí to víčko sebou nosit, nezabere to moc místa. Já v tom víčku mám složen takovýhle knoflíkový kompas, takže to je jedna věc, kterou jsem použil několikrát v životě. Jak jsem říkal, další věc, zapalovač do zásoby, protože jak říkám, nikdy není dost toho, nevadí, nezabere moc místa, mám jistotu, že kdyby mi jeden selhal, mám tady druhý. Gumu, ta mám prostě, dá se použít na připevně něčeho, tak na to mám namotaný tady tu šňůrku. Provázek klasicky taky nosím, ale to nosím jako v širším takovým balení, kde mám třeba nůž a takovýhle věci. Tady v té KPZC, v té krabice mám takovouhle šňůrku, je to šňůrka od žaluzí. Je to úžasně pevný, je toho tam poměrně dost a dá se s tím svázat třeba i větve nějaký klacky, kdybych něco potřeboval. Další věc, kterou jsem ohodnotil kladně už párkrát, je tady ty pásky elektrikářský, ty stahovací, umělohmotný. Viděl jsem s tím vyspravenou botu, improvizovaně, ale jako drželo to na určitou dobu, protože ty pásky jsou plastický a určitou dobu vydrží. Takže neškodí dvě, tři mít sebou. Další věc, kterou jsem párkrát použil, je lupa, nejenom na oheň, to se dá říct, to jsem mockrát v životě nezakládal, ale prostě když se já něco vytahuje tříska nebo nějaké drobnější věci se dělají, nebo když někdo třeba potřebuje brýle na čtení a nemá je sebou, takže i tuhle to se dá použít jako improvizovaně. Pak tady mám ještě pinzetu, protože občas tahání třísky nebo uchopení něčeho drobného může se hodit. Mám tady drátek, taky věc, která prostě je to kovový zase, není to tak snadno přetržitelný jako třeba provázek. Mám tady takovýhle malinký brousek, takovou vlastně ocílečku. To je jediná věc, kterou nosím na broušení nebo do brušování nože nebo nožů ven, protože jak říkám, zatím se mi to mockrát nestalo, ale může se stát, že ten nůž se otupí nějakým nedbalým zacházením. A pak tady mám ještě jehlu zdravotnickou, zase vyndával jsem s tím třísky a prostě je to praktická věc. Co nenosím? Nenosím nářadí na pomůcky na chytání ryb, protože
jsem za celý svůj život nepotřeboval chytat ryby z nějaký nutnosti z hladu nebo tak. Navíc v naší zemi je to vlastně pytláctví, protože všechny ryby někomu patří. A pokud budu mít tady v té zemi naší nebo v té Evropě hlad, tak si za 2 dny půjdu koupit někam olejovky nebo nějaký makrely. Dá se chytat, asi bych si vzal ty potřeby, třeba kdybych byl někde na severu, když jsem byl třeba v Norsku, ve Švédsku, tak tam jako jsou ty prostory obrovský, těch ryb je tam mnohem víc, ono, u nás na horách v těch potokách moc ryb není, to si nebudeme nalhávat. A chytat někde u vesnice, u rybníka, tak to už si můžu dojít do konzumu a budu sice chytat, budu riskovat, že mě chytne nějaký majitel, takže nenosím to sebou. Vím, že to sice zabere málo místa, ale prostě jsem to nikdy nepotřeboval. Další věc třeba, kterou nenosím, žiletku, zatím jsem vždycky použil na drobnější řezání nůž, ale dá se, prostě nezabere moc místa, někdo nosí skalpel, někdo žiletku. No a to je asi tak všechno, co já nosím v té KPZC, říkám, toto balení je starý zhruba 15 let, obměňuju občas něco. Nemám tady prášky a takovéhle věci, třeba to už mám potom takovou lékárničku, to zase bych v některém díle chtěl ukázat takový širší balení, kde je lékárnička drobná, kde je třeba pilka a tak dále, takové věci, které jsou taky třeba, ale tohle, jak říkám, toto balení v té taštice nosím i do města, nosím i do práce, prostě to mám pořád u sebe a jak říkám, občas jsem tam na to sahnul, občas jsem něco spotřeboval a co jsem nikdy nepotřeboval, tak tam nenosím.